Zdeněk Zlámal je vyhlášen hráčem utkání podle hlasování fanoušků. Zdeňku, tady je vaše trofej. Gratuluji nejen k trofeji, ale i ke třem bodům. Zdeňku, byl to nejlepší výkon Zlína v jarní části sezóny? Určitě je to nejlepší výkon, protože poprvé jsme vyhráli v jarní sezóně a nic není krásnějšího, než vyhrát na Slavii. A samozřejmě dneska bylo i štěstí, ale to k tomu patří. A my si to ještě dneska náležitě užijeme, ale už nás čeká Ostrava a budeme se soustředit už pak na Ostravu. Hodně jste dnes pracoval, alespoň vaši spoluhráči na hřišti. Je to odměna ty tři body za tu tvrdou práci, kterou jste podstoupili nejen dnešním utkání, ale i té reprezentační přestávce, která byla vyplněna několika dvoufázovými tréninky. My jsme věděli, že teď, když bude ta repre přestávka, tak trenér Petr Žela nám dá trošku dávky a bude to náročný týden. My jsme fakt trénovali hodně, kluci byli hodně unavení a teďka jsme za to slízli tu smetanu, jo, takže pak musím říct, že všichni kluci to odpracovali a tréninky byly náročné a tohle byla krásná odměna. Teď pojďme po stopách vašich zákroků. Nejdřív neproměněná penalta, respektive ve vašem případě chycená. Rozhodl jste se, že půjdete dopředu na tu stranu, nebo jste čekal do poslední chvíle? Tady se musím přiznat, tady to byla zásluha trenéra Petr Želi, protože při přípravě mi říkal, ať skočím doprava, jo, takže jsem tam, jak kdyby musel jít, kdybych ho neposlechl, tak nevím, co by se dělo, takže tady díky tu penaltu vlastně má zásluhu trenér Petr Žela. V 660. minutě se na vás řítil Stanislav Tecel, sám přehazoval vás, váhal jste, jestli vyběhnout proti němu nebo zůstat v brance? To byl balon, jak kdyby za obranu, já už jsem byl, kdyby na půli cesty, tak pak už jsem šel a už jsem se domodlil, ať to překopne, a naštěstí to překoplo. A v 81. minutě poslední šance Slávie, velká šance Slávie, Milan Škoda, tam bylo klíčové asi ho ustát. Tam to bylo opravdu klíčové, protože tam kdyby Škodák dal góla, tak asi už by to Slávie dotáhla do vítězného konce a my jsme viděli, že oni potom riskují a trenér tam poslal Vukyho, který je hrozně rychlý a vyplatil se to.